Milí diváci, takže jak jste si všimli, skoro nic se nezměnilo, i když možná to bude vydaný o týden později. Ani jsme se nepřevlíkali, protože to natáčíme v jeden den, ale jdeme na druhý díl. Takže vás vítám u podcastu Bez předsudků. Opět máme stejného hosta a tentokrát ho budu držet opravdu v mantinelech, nebo se o to pokusím. Naše téma, od kterého bych úplně nechtěl odbíhat, tak bude teda ten zmiňovaný testosteron. Jinak chci pochválit, výborný čaj jsem dostal, to bude odbočka jediná, snad doufám ode mě, zelený čaj. Olong, železná bohyně milosrdenství. Takže Olong, ještě k tomu jemný, krásný čaj, perfektní, máme upečeno, je o nás postaráno, tak doufám, že v dobrý náladě. Žena pekla. Takže děkujeme. A v dobrý náladě jdeme na to téma testosteron. A jdeme. Zkusím se zeptat, vezmu to úplně od Adama, takzvaně. Už jsme něco mluvili v tom prvním dílu, ale chtěl bych teda, když to řeknu, mezi člověkem a řekněme těma zvířatama, je rozdíl v testosteronu? Není vůbec žádný. Strukturálně je to úplně stejná látka. Dobře. Kdy se u nás začíná, jako u lidí, když se narodíme, jak to s tím testosteronem je v období, řekněme, opravdu dítěte, novorozence a podobně. Tak testosteron působí na už ženský i mužský plod ještě v děloze během celého vývoje, takže my jsme s tím testosteronem spjatý opravdu v podstatě skoro od začátku. Takže dobře, tak začneme ještě dřív před početím, ať to máme kompletní. Tak jak to celý vypadá, aby se teda vůbec povedlo to oplození? Tak jakou roli tam hraje testosteron, tušíme, ale když to osvětlíte ještě hlouběji. Tak teď, jestli mám jako mužským rozmnožování, jak funguje testosteron? Určitě, tam bude asi hrát prim, ale jak jsme se zmínili, je to i u žen. Nechci tu debatu směřovat, co bylo dřív, jestli vejce nebo slepice, ale takže možná od nějakého toho prvopočátku, kdy se to nějak rozdělí, něco aspoň v takový vhled toho startu. Tak v podstatě, pokud je to mužský plod, tak to, co odlišuje mužský a ženský plod, je pohlavní chromozom, máme XY, ženský plod má dvě X, to má od tatínka, od maminky, a takže pohlaví určuje otec. Ženy by mohly mít jenom ženy, protože mají jenom dvě X. Muž má XY, takže jedna spermie nese X, jedna nese Y. Naše tam donesly jenom X, takže máme holky, ale by tam donesly Y, tak máme jak... Ne, vlastně... Já mám i kluka, i holku. Takže tam se to povedlo. I když, jak říkám dneska, ještě to není jistý, chlapec se nám třeba ještě vybarví. Jsme si trošku... Dneska si pohlavím, člověk není jistý v žádném. Ano, já to vždycky taky říkám, není dohráno ještě. Co se týká toho mužského plodu, který si vyvíjí, tak tam vzniknou takový primární testy, zvedne se tam hladina testosteronu a ovlivňuje vývoj toho plodu. Takže ten kritický vývoj je někdy v druhém trimestru, kde se tam vlastně vyvíjí pohlavní orgány s tím, že původně jsme všichni ženy. Varlata jsou v místě ovárií a kdy potom na základě několika dějů, které souvisí s testosteronem, se ty varlata začnou migrovat do šourku. Šourek vzniká tím, že se tam zřasí kůže v rozkroku a původně klitoris se vlastně začne měnit, uzavírá se uretra, močová trubice ze dvou listů. Takže ten testosteron má klíčovou úlohu ve vývoji mužského plodu. A existuje taková porucha, když jsme nakousli trošku teď ten gender a to pohlaví, tak jsou mezi námi geneticky muži, kteří jsou dokonalé ženy. A je to tím, že geneticky jsou XY, ale mají poruchu v genu, který kóduje androgenní receptor, který zaznamenává testosteron a jiné androgeny, takže v podstatě to, ty jejich buňky vůbec neslyší na testosteron. Aha. Takže varlata zůstanou v místě vaječníků, mají do určité míry, když je to kompletní syndrom necitlivosti na androgeny, tak mají normálně vyvinutou vulvu, nebo možná trošičku atrofičtější a krátkou pochvu. Tak a nemají dělohu a varlata jsou v místě vaječníku. Někdy jsou sestouplá do těch stydkých pisků, kde se potom odstraňují. Takže testosteron mají úplně stejně jako muž. Většinou se to zjistí kolem 14-15 let, že ta dívka cítí se jako dívka, chová se jako dívka a vypadá super feminně, má vysokou štíhlou postavu, je atletická, má krásná prsa, prostě má všechny, to je čistý estrogen. V podstatě to tělo slyší estrogen, ale neslyší vůbec ten testosteron. A dost často to mají modelky nebo i některé sportovky. Ne? Zjistí to potom kolem toho 14-15 roku, buď se udělá hormonální vyšetření, zjistí se, to je hormonální profil muže, a nebo se to zjistí při gynekologické prohlídce, že ta pochva nikam nevede a při sonovyšetření, že není žádná děloha.
ale cítí se jako žena, jedná jako žena. A takže ten pohlavní dimorfismus, tak na tom genderu trošku něco je, takže ano, během toho vývoje tam může dojít k tomu, že ten původně žena se nepřeprogramuje buď fyzicky, díky tomu, že ten testosteron nemá žádný účinek na ty tkáně, anebo jenom čistě jako psychicky, takže potom vlastně máme homosexualitu a to s tím testosteronem souvisí, případně i ty různé transsexualita tím také souvisí. Že ten mozek zůstane v mužském těle, ale je ženský a obráceně. No panečku, tak to byla hned odbočka pěkně, z první dobrý. Pořád je to testosteron. No. Je to pořád testosteron, tak tohle bylo pro mě hodně poučný. Takže dobře, narodí se nám to miminko, zhruba rozpoznáme, když se koukneme. Tak když, a bude to, když jednoznačný. Je to vyvinutý chlapec, u těch dívek tam ten testosteron v podstatě se tvoří jenom v nadledvinkách a velmi malé množství. Paradoxně, když se narodí mladý chlapec a změří se novorozenci hladina testosteronu, tak jí má jak v pubertě. Jako opravdu? A opravdu, odeznívá to mezi pátým až sedmým měsícem, pak se to vrací na tu dětskou úroveň, která je opravdu nězoučká. Ale ten testosteron nemá účinky, že by ho zmužňoval, ale nevíme, jako, proč to tak je. Medicína zatím nemá odpověď, proč se to děje, ale děje se to u všech. Aha, chlapců. Tak to je to. No, Vida, to jsme v prvních pár minutách a teda to jsou sami překvapení pro mě. Dobře, jaká je ta hodnota teda, takže předpokládám, že to novorozeně, řekněme až teda v tom roce, má nízkou hladinu testosteronu a je jedno, jestli je to teda holčička nebo kluk. Ty hladiny jsou víceméně podobné, že pohlavní žlázy nefungují, takže dobře. Jsou vyplý. Takže tam jsme si sice se lišíme vzhledem. Lišíme se vzhledem, lišíme se genetickou výbavou s tím, že ten X chromozom kóduje určité geny, které ta holčička má ve dvou kopiích a chlapec má jenom v jedné. Jsme ochuzeni, nevadí. Jsme to slabší pohlaví, no, geneticky. A tak na oplátku zase, že nemají menstruaci, super. ne, to prominou dámy. Takže, a to se jede de facto tak nějak stejně. To se jede až do toho. Ty hodnoty toho testosteronu se teda v průběhu až do té puberty nemění. Jsou takže opravdu tam první zvrat obrovské, velikánské. Přichází s pubertou. Přichází s pubertou, což taky není ukotvený nějak jakoby vyloženě věkem. A jsou tam genetický faktory a faktory prostředí, kde se ta puberta spustí. No a u té ženy to přes tu pubertu se změní minimálně, s ohledem na ten testosteron teda? U ženy tam ten hormonální profil je cyklický, to je ta menstruace, ty hormony se mění prostě během toho cyklu s tím, že v nadledvinkách také vznikají androgeny, některé ženy mají takzvaný syndrom policystických ovárií, který vede potom k zvýšený tvorbě androgenů, což se potom pozná, že ta žena má větší tělesné ochlupení, má sklon k obezitě, celkově mohutnější, taková určitě jste takovou ženu nebo dívku někdy potkali, co má. A pak má problém otěhotnět, protože ty nadprodukce těch androgenů, která může mít víc příčin, tak potom narušuje ten cyklus, který ona má, že třeba má anovulační cykly, znamená neuvolňuje vajíčko, sice menstruuje, má tam ty výkyvy, ale není to tam. My jsme se bavili i v předešlém díle, trošku jsme nakousli hormonální antikoncepci, zůstaneme chviličku u žen, malinko to mají spjatý s tím testosteronem, tak bych to chtěl osvětlit. Může to mít, nebo má to vliv ta antikoncepce na teda... Antikoncepce má vliv na hladinu testosteronu, jak na volný testosteron, tak na celkový testosteron, tím, že ho obě tyhle frakce snižuje a proto já jsem si... Dřív dělal trošku srandu z hormonální antikoncepce, že funguje tak, že ta žena nemá chuť na sex, tak tím pádem neotěhotní, což je jako vedlejší účinek, že opravdu ten volný testosteron se snižuje i ten celkový. Takže hormonální antikoncepce funguje a mění se u žen i potom preference, protože ten účinek toho testosteronu a ten mozek vyvažován těmi estrogeny a progesteronem se mění a ta žena má i jiné sexuální preference. Když užívá hormonální antikoncepci, víme, že si najde jiný typ partnera, než když neužívá hormonální antikoncepci. O tom jsem taky něco četl. Takže vlastně dalo by se říct, že když bere hormonální antikoncepci, tak si nevybírá toho muže tak, jak by chtěla ona, ale má to pozměněný medikací. Má to pozměněný. Takže pokud že si najde a myslí si, že to je životní partner, tak by měla dřív vysadit a zkusit, jestli se jí opravdu líbí. Zkouším o radu si říct. Teda ne pro sebe. Nebylo by to od věci, no. No dobře. Pro dlouhodobý úspěšný vztah. Tak a zmínil jste dva druhy testosteronu, volný a... Volný a vázaný. Testosteron je
tuku rozpustná látka, naše plazma je především voda, takže tam by se testosteron nerozpustil, to znamená, že musí být navázaný na nějaký nosič a v krvi nám ho nosí jednak albumin, což je krevní bílkovina, která je produkovaná játry, a takzvaný steroid, hormon vážící globulin, což je další bílkovina, kterou produkují játra, a v podstatě chytá ten, umožňuje, aby se transportoval ten testosteron navázaný na ty bílkoviny v krvi do cílového města, kde se uvolní a vzniká takzvaný volný testosteron, který není nikde navázaný, a ten potom prostupuje tu buněčnou membránu potom do buňky. Takže tam se to potom liší. Ta absolutní, když se nechám změřit hodnotu testosteronu a nechám si změřit jenom celkový testosteron, tak je to celkový testosteron, co je v tom daném vzorku krve, ale nic to neříká o tom, můžu mít relativně v normě, říkám OK, mám 17, 18, 20, ale necítím se úplně dobře, protože můžu mít tak vysoký SHBG, steroid hormon vážící globulin, o kterém jsem mluvil, že jenom velmi malá část toho celkového testosteronu je volná pro to užití, pro ty buňky, aby působil na těch receptorech, aby odemykal tím svým, on jako klíč, který odemyká tu funkci, takže pak se necítím úplně ideálně. Takže jak bych potom měl zjistit tu hodnotu, nebo... I úplně ideálně, pokud mám zájem o to zjistit svůj hormonální profil, tak jednak potřebuji celkový testosteron, jednak potřebuji steroid hormon vážící globulin SHBG a potom potřebuji znát hodnotu albuminu, a z toho se potom dá vzorečkem dopočítat takzvaný free androgen index, a nebo někde přímo měří volný testosteron, že tam můžou tam být určité zkreslení, záleží potom na té laboratoři, jak člověk se jako chce do toho ponořit. Pokud nemám symptomy, cítím se v pořádku, jenom mě zajímá zjistit si svoji hladinu, je mi 40, chci mít nějakou referenční hodnotu, bude mi 50, nebudu se třeba už cítit úplně tak v pořádku, tak vím, že předtím jsem měl 20 a teď mám 13, takže mi to kleslo o určité procento. Ještě to, dejme tomu, zkusím nějaká režimová opatření, změřím se znova, mám 16-17, super, zabralo to, cítím se líp, a v 60 letech už to nemusí zabrat, budu mít hladinu 8-9 a už bych měl mít indikaci potom na substituční terapii, pokud to pro mě osobně bude mít význam, pokud, ale co, není to jenom subjektivní pocit, ta nízká hladina toho testosteronu, že by to mělo vliv na libido nebo na sportovní výkon, ale jedná se o vliv i na celkový metabolismus, tam je jednoznačně je prokázáno, že nedostatek testosteronu potom negativně je spojen s cukrovkou a vysokým krevním tlakem a takzvanými těmi civilizačními nemocemi. Takže mít normální testosteron ve vyšším věku je jednoznačně protektivní. A otázka, jestli naturálně anebo nenaturálně, pokud to nedosáhnu naturálně, dokážu ten režim nějakým způsobem si nastavit tak, abych ty hormony vrátil na tu správnou úroveň, jak se budu. Tak k tomu se určitě vrátíme, protože chtěl bych jít trošku věkem toho muže. Dobře, takže se tam dostaneme. Takže teď jsme v pubertě. Takže jsme zpátky v té pubertě, kdy teda nastane, teď jsme se bavili o dívkách, když nastane, a nějaký vliv to teda má na tu výběr toho partnera, pokud jsem užíval. A libido, jak jste zmínil už vlastně v prvním díle. Tam u ženy je dáno také hladinou toho testosteronu. Některého mají více, některého mají méně, záleží to tam. Testosteron může vznikat z více steroidních hormonů, které můžou vznikat jak v ováriích, tak v nadledvinkách, a pak záleží na aktivitě těch enzymů, které tyhle jakoby prekurzory přeměňují na testosteron nebo na jiné steroidní hormony. Uh-huh. Takže je to dáno geneticky. Některé ženy, které mají víc volného testosteronu, nemusí mít absolutně velkou hladinu, ale mají toho volného relativně dost, tak jsou potom sexuálně aktivnější a užívají si to víc ten sex. V Americe je to taková anekdota, tam se říká gelové formě testosteronu, který užívají muži jako v substituci, tak někteří ho zneužívají tak, že partnerce natřou intimní party malým množstvím, a vžil se pro tento preparát název Scream Cream. Jako řvoucí krém, protože jako to věřím, ono, že... ono nepůsobí to celkově, ale ten testosteron, protože má vazodilatační účinek, testosteron DHT, když mám testosteron, tak to všechno se roztahuje dobře, prokrvuje dobře, a tady lokálně to projde a vlastně to místo se hodně prokrví, takže s tím se zvýší ta citlivost. Takový off-label, ale jako byl jsem překvapený, jak často se to užívá, a někteří i mý kolegové tady v Čechách, jako všeobecní lékaři, to ví, a k radosti svých partnerek to takhle užívají. Je to úplně off-label, ale jako ty ženy to nepoškodí, že to opravdu prostě malý množství a lokálně, ale opravdu to funguje.
To je super, ale zase vymyslel to chlap? Celý podcast, včetně bonusu a bonusového videa, můžete sledovat na Hero Hero. Vymyslel to chlap? Vymyslel to chlap, no. Se divím, jako proč na tohle nepřišla žena, to se opravdu divím. Tak, super, opět zase informace, kterou bych nečekal, asi se budu opakovat tento díl, ale jsem docela vyjeven, dobrý. Takže jedeme dál. Ještě jednou chviličku zůstaneme u slečen mladých, takže mají svoji periodu. Předpokládám, že oni nejsou, nebo mi to přijde, samozřejmě nejsou hormonálně stabilní tím, jak mají tu periodu. Takže víme, že tam se mění nějaký jejich, hlavně ty ženský hormony a to je jasný, ale i ten testosteron, nebo celkově, určitě každý člověk nemá tu rovnou hladinu nějak. Co všechno taky může působit samozřejmě. A řekněme u těch žen, teďka ještě chviličku u nich zůstaneme, protože pak se budeme věnovat po zbytku pořadu chlapcům a mužům a starcům, ale ta bouře hormonální tam je obrovská a i ten testosteron teda u těch žen, i když ho mají respektive v malý dávce oproti nám v tom těle, takže i tak se mění v té jejich periodě. Samozřejmě taky se mění, ale tam je to v návaznosti na ty jiný hormony, takže v podstatě ta změna těch hormonů potom ovlivňuje ten i samotný testosteron, ten jednak celkový, ale i ten vázaný, ale je to zase dáno prostě tím, jaké tam jsou hormony, jak se mění, tam to prostě kopíruje ten, ten cyklus. Vrátím se opět k té antikoncepci, ale mnoho žen si potom říká, že se jim sklidní třeba ta perioda, není bolestivá a podobně díky antikoncepci. A samozřejmě je to výhoda, určitě. Ale jaký je váš teda názor, když jsme u toho antikoncepce hormonální versus mladý slečny, řekněme, nebo ženy už potom, když jsou starší, na 20, na 30. Teď se to tak jako pousmál. Malinko odbíháme, ale myslím si, že ten testosteron tam hraje roli s tím libidem a podobně. Tak. No. Dobře, nejste gynekolog, Nejsem gynekolog. To chápeme, beru to, ale přece jenom mně se zdá, že jste v tomhle tom docela dost erudovaný. No, čistě váš osobní názor. Můj osobní názor je, že hormonální antikoncepce ženy osvobodila. Dřív být ženou znamenalo být ve vztahu, tak mít děti, to bylo nevyhnutelné. Dneska ty ženy se emancipovaly především díky hormonální antikoncepci, která v dnešní době poměrně bezpečná, ale samozřejmě... Co to znamená poměrně? Řekl jste, že nějaký vývoj v té antikoncepci byl? Co se týče hepatotoxicity, tak už tam není. Vyšší riziko, některé druhy rakoviny, když žena užívá hormonální antikoncepci, tak mají nižší výskyt, některé mají lehce možná vyšší výskyt, záleží. Takže z tohohle pohledu je to relativně bezpečný, ale problém je s tromboembolickými příhodami, kdy některé ženy při užívání hormonální antikoncepce primárně už mají vyšší srážlivost krve a na hormonální antikoncepci se to riziko potom těch tromboembolických příhod, to znamená, že se ucpe nějaká céva, tak se zvyšuje. V populaci, která užívá hormonální antikoncepci, co se týče žen, tak je mnohem vyšší výskyt mrtvic u mladých žen, které by se normálně nevyskytly. Jo, a to riziko je relativně malé, pořád ten přínos, riziko, dá se to poměřovat, někteří kolegové vidí to riziko větší, než je ten přínos, pak to záleží potom taky trošku, jak mají nastavený osobní zkušenost, jak mají nastavený hodnoty, jestli jsou věřící, nejsou věřící, tam těch možností je víc. Osobně nejsem proto, že by se měla zakázat, ale že bych dceři doporučoval hormonální antikoncepci užívat jako prosek, když třeba nemá, jako by nevede pohlavní život, to bych určitě nedoporučil. Na to jsem se chtěl zeptat, takže odpověď přišla dřív. Tam si myslím, že jsem rád za ten názor, taky mám dceru. A jenom doplním, protože jsme tak jako oba otci a možná na nás kouká nějaký otcové. Žádný kolega, gynekolog nebo dneska to může napsat i třeba praktický lékař, tak nemůže napsat hormonální antikoncepci bez souhlasu rodiče, pokud ta dívka není plnoletá. Takže pokud by se člověk dozvěděl, že má hormonální antikoncepci a napsal to gynekolog, gynekoložka, tak jako rodič člověk může zasáhnout, pokud s tím nesouhlasí, ale zase minulým díle jsme se bavili, že problém naší společnosti jsou vztahy a v dobrých rodinách, ze kterých rostou dobří lidé, tak ty vztahy jsou natolik kvalitní, že ta dcera nemá problém to prokonzultovat s oboma rodiči. Což asi by měl být základ a měl by to být kéžby standardem měl v té rodině. Mělo by, ano. Jinak ještě malinká zmínka, někde jsem četl, že my jako Česká republika máme vysoký podíl hormonální antikoncepce oproti jiným
prostátům, nevím, jestli je to pravda, není. Tak to nemůžu tvrdit, ale užívání hormonálních obecně nemám nějakou statistiku, teď jsem dlouho se na nic nedíval. Tak určitě budeme mít víc než v Čadu třeba, ale myslím jako... Samozřejmě, co se týče, že jsme jako vyloženě ateistická společnost. Osobně si nemyslím, že tolik vyloženě ateistů, že ví, co to znamená být ateista, že většina lidí jako má pocit, že něco člověka přesahuje, akorát to nedefinuje, nedokáže to dát do nějaký škatulky, třeba jako křesťanství nebo nějakého jiného náboženství. Tak, ale jsme sekulární společnost a to náboženství tady hraje opravdu minoritní roli, tak to užívání té hormonální antikoncepce je poměrně rozšířené a je běžné. Dneska, když by se člověk zeptal 16-17 letý dívky, která má pohlavní styk, tak ale je to i historicky tím, že ta zkušenost tady byla, že ty mladý holky do toho hupsly někde tamhle na mezi za bolševika, přišla do toho, tak se teďkon, tak se musíte vzít, že v té době ještě to byla hamba, kdyby měla dítě jako nesezdaná, tak ty mladí lidi dohromady, oni spolu třeba vydrželi 15-20 let a pak se rozvedli, protože byli třeba spolu jenom kvůli těm dvou, třem dětem, co vychovali a už spolu nejsou. Takže i to slepý lpění a společenský tlak na to, aby ty dva jedinci spolu zůstali, když si nevyhou, taky úplně nefunguje, ale takže v tomhle tom něco to přináší, něco, nějaký riziko to poskytne, nelze na to koukat jako čistě, ale pokud se koukáme jenom čistě na ten brášek, tak jsou jiné možnosti, jak zabránit početí a samozřejmě to vzdělání, to poučení je tam asi klíčový, když tý pubertě se ty hormony, když bouří, tak... Jsme se bavili, tak, prevence a podobně. Dobře, takže já osobně teda z chlapského hlediska, byť teda k hormonální antikoncepci žen bych asi měl pramálo co říct, maximálně jako otec přikyvovat. Mě tam zaujalo to, že, a taky jsem o tom četl, že pokud má antikoncepci hormonální nebo nemá, tak výběr partnera se liší. A tam na to má teda ten důraz, ten testosteron. Tak, je prokazatelně, ženská hormonální antikoncepce snižuje hladinu testosteronu, i když ta hladina je nízká, ale pokud je nižší, tak samozřejmě ten efekt na ten mozek a na to tělo je taky nižší. Tak a dámy, prominou, tímto nechtěl jsem vás odbít, ale teďka bych se teda přesunul k chlapcům, vrátíme se opět do té puberty, takže jsme v té pubertě, probíhá ta změna, takže z toho... mladýho kluka od miminka, řekněme od toho roku až do nějakého třeba 13, 15, 17 let a začíná probíhat vlastně ta puberta u toho chlapce. Jak rychlej přerod to je? Je to zase různý u těch kluků? Určitě je to pomalejší a pozvolnější než u dívek. U dívek, co se třeba, když bychom to stáhli na růst kostí, tak před tou první menstruací je tam urychlení růstu a ty štěrbiny těch dlouhých kostí se uzavírají 6 měsíců po první menstruaci, plus mínus, samozřejmě může být nějaká variabilita. Když to u chlapců, ten nárůst toho testosteronu je pozvolnější, je tam určitý kolísání, ta kolísavá hladina potom obnáší ten různý výsev, různě pupínku a tak. Všichni jsme se tím prošli, samozřejmě jsou první znaky nějaký rozochlupení, většinou pubický, takže kolem pohlavních orgánů se začnou v podpaží a pak začne teprve to trošku fousit, jak vypadá, jak broské v protisvětlu a už jsem většinou smál, hele, tam máš těch lupy, tleskům spadne ti to a tak. Ono to pak rychle dozře. Takže to vyzrávání je pozvolnější, ten růst se neukončuje jakoby náhle a je to přerod během, dejme tomu, že to pubertální vyzrávání z toho chlapečka, z toho opravdu ještě, když by si dal dlouhý vlasy, jak by nikdo nepoznal, jestli je to holčička nebo chlapeček, toho jasně jako mužsky vyhlížejícího jedince, tak je otázka, dejme tomu 3-5 let. Mm-hmm. Takže, s tím, že to dozrávání, pak ještě když mám mu 20, tak ve 20 letech jsem určitě neměl jako takový fous, jako mám teď, to mám ještě teď ve 40, nebo respektive tak v těch 30, 35, to ono to má nějaký vývoj. Samozřejmě, když jsou tady chlapci, kteří užívají od 17 let vysoké dávky testosteronu, tak v těch 21 v juniorech bych je skoro pozdravil dobrý den, protože bych si měl pocit, že jsou starší, že tam ten průběh těch 15 let účinku testosteronu se smrskne prostě na krátkou dobu. My jsme se bavili o nějakých referenčních hodnotách toho testosteronu, takže a teďka jste řekl, že to může trvat 3-5 let třeba. Postupně stoupají. Dá se jako vzít chlapec od do a rozdělit to a ta hladina. A taková teda řeknu ta dospělácká, chlapská, nebo nevím, jak to pojmenovat, kdy jako je to takový nějak náš vrchol. Když už je to vrchol, který drží delší dobu, tak je kolem 25 let. Až kolem 25 let.
Předtím je trošičku v té pubertě přestřeluje vyšší a pak se trošku sníží a začne jakoby držet kolem, vystabilizuje se v těch 25. Mm-hmm. Tam jako lajkovi mě napadá, že teda do těch 25 let, do těch 25 let by člověk asi neměl moc experimentovat s hormonama. No, neměl. Takže a tam předpokládám, že asi dochází taky k nějakým, buď to jsou to nemoc, anebo nějaká abnormalita, anebo vada, když nedozraje ten muž, anebo má nízký testosteron, byť mu je třeba 22, 20 let. Dost často bývají třeba nějaké teda ty příčiny vrozený? Jsou vrozený, je třeba Klinefelterův syndrom, abych se na to říkám správně, a ještě takzvaný Kalmanův syndrom. Tam jsou, to je spojený s hypogonadismem, ten je vrozený, ten lze léčit jenom substitucí testosteronu a chce to začít zavčas. Ty muži s Klinefelterovým syndromem jsou vysocí a mají široké boky, mají atrofická varlata a malý penis. Ale to jako by se mělo v našich končinách, chodí se na nějaké prohlídky? Chodí se na prohlídky, což... vyšetření, je to vlastně, ten muž má dva chromozomy X a k tomu jeden Y. Mm-hmm. Takže je to taková jako... Takový malý nenažranec, mu chce mít všechno. On chce mít všechno, no. Takže tam a ten Kalmanův syndrom, tam myslím, že to nějaká delece, nejsem teď, mluvím z hlavy, jsem to četl jako před dlouhou dobou, je to delece na nějakém genu, takže to je jako genová porucha a spojí se to s tím, že ten člověk není necítí. Jo, že má poruchu čichu. Tak to, jsme měli, to měla půlka národa v covidu. No. Tak, no, jsme byli všichni. No, paráda. Ale to, takže jste mluvil o nějaké léčbě, nějakou substitucí. Tak tam je potřeba začít substituci a případně může být nějaká mechanická porucha varlat, případně kryptoorchismus, ten bývá poměrně častý, že ty varlata původně z toho místa, kde jsou ovária, nesestoupnou efektivně do toho šourku a s tím potom ty varlata, ona, aby varlata fungovala správně, tak musí mít nižší provozní teplotu, proto je máme mimo tělo. Proto když je nám teplo, tak jdou dál od těla, když je nám zima, tak se zase přitáhnou zpátky, aby se tam udržovala ta teplota pro to vyzrávání těch spermí. Pokud zůstanou vysoko, tak je tam vyšší riziko malignity a i ta hladina toho testosteronu nemusí být dostatečná, ale ty varlata jsou poškozené. No, proto se vyšetřují. Ano, jsem vždycky vyšetřil novorozenců, myslím, až se stoupá varlata a pak se to hlídá, jestli se stoupá, pokud nesestoupí do určitého věku, tak se dává kůr HCG, to je chorion gonadotropin, což je hormon, který produkuje těhotná žena a vlastně udržuje funkci žlutého tělíska. Teď jsem asi řekl takové věci, které jako nejsou moc. Já si to najdu v knihovně, takže dobrý. Berou to kulturisti, aby si jako nafoukli varlata. To byla ta jako, jo, aby udrželi ty varlata funkční, že ten lidský chorion gonadotropin funguje podobně jako luteinizační hormon, to je hormon, který vysílá mozek do varlat, produkuje testosteron. Pokud je testosteronu hodně, no, LH klesne, jak klesne LH, sníží se produkce, začne se odbourávat, klesne pod nějakou úroveň a zase LH řekne a makej, proto máme vlastně pulzní sekreci toho testosteronu. Mm-hmm. A to HCG funguje jako to LH, že když se ho píchne muž, tak v podstatě mu to dá signál varlatům, produkují testosteron. Ale ono to funguje i tak, že ty varlata potom jdou na to své správné místo. Ta léčba většinou efektivní, pokud není, tak se musí pak chirurgicky odstranit. A nebo reponovat, pokud je to možné. Mm-hmm. Pak teda, když jsme u těch varlat, což se tam budeme asi točit teďka po zbytek celého toho pořadu, když dojde, vlastně má rakovinu, řekněme, varlete, taky jsem slyšel nějaký, a teď přesně jsou to takový fámy, pověry, někdo něco říká, jak to funguje, když se odebere třeba jedno varle u nemocného člověka, onkologickou funkční kapacita toho druhého varlete je dostatečná, ta by byla normální hladina. Takže vůbec mozek to skorguje tím, že bude vysílat víc toho LH, bude víc stimulovat to jedno varle tak, aby dosáhl té hladiny, kterou má nastavenou hlavě jak termostat. Prostě udrží 21 stupňů. No, ty hormony jsou všechny řízený v hypotalamu centrálně. Tak, dostáváme se teda do dospělého věku toho muže, nebo z chlapce na muže. Referenční hodnoty testosteronu, pokud jsem četl, jsou nějak ukotvený teďka, ale dočetl jsem se, že se měnili, nebo byli jiný a mění byli se. Mění se v čase, no. Má na to vliv, a teďka nevím, buď to společnost, někam se to vyvíjí, nebo tím, že teďka jsme víc namíchaný, protože teďka nechci být jakoby rasista nebo něco podobného, ale mají muži po celém světě, ať jsou to řekněme Asiati, Evropani, Afričani,
já nevím, indiáni, původní obyvatelé Ameriky. Je nějaký takovýhle výzkum? Je to... Pokud jsou epidemiologické studie, které zjišťovaly hladinu testosteronu, tak třeba Asiati mají i nižší hladinu testosteronu, než mají Evropani nebo lidé s evropským původem. Takže může tam ta změna třeba toho průměru být i tím, jak se vlastně migruje, jak jsme namíchaný, nebo to se dá přisuzovat i něčemu jinému? Ano, ale to spíš, že jsou nějaké referenční rozmezí, jsou tam nějaké extrémy a teď ty laboratoře si to nastaví. Jedna laboratoř může mít 8 až 28, jedna může mít 12 až 29, tam to záleží taky trošku na té laboratoři a samozřejmě jsou nějaké guideliny, teď je snaha to sjednotit po celém světě, dát tomu nějaký jako takzvanou štábní kulturu, tak aby v každý zemi nebyly trošičku jiné hodnoty. Ale u toho, ta referenční rozmezí, vůbec jaká je definice zdraví, že člověk jako fyzicky, duševně, vlastně v pořádku, sociálně, takže to zdraví je poměrně jako široká definice a u těch hormonů je strašně těžký určit nějakou hladinu, že ten hladina toho hormonu neříká to, jak ten hormon funguje na ty tkáně. Někdo může mít tu tkáň citlivější, takže mu stačí nižší hladina, aby to fungovalo stejně. Někdo naopak má ty tkáně méně citlivé, tak potřebuje vyšší hladinu. Takže jakoby říct, jako, hele, ty máš 12 a je to málo. Je, ta hodnota, my neléčíme, jako v onkologii se říká, my neléčíme markery. Léčíme nemoc. Takže jako když někdy zjistí nějaký markery, tak dokud není prostě zobrazovací vyšetření, nějaký rozsah, PET, CT, tak v podstatě se nemůže indikovat ta léčba. To samé musí být ta hodnota musí být několikrát ověřena a plus symptomy. Někdo může mít symptomy nedostatku testosteronu při hladině 15 a někdo bude mít 10 a bude se cítit úplně v pořádku a nebude vidět jediný. Takže důvod. To je jediný takový malý článek v podstatě z celého řetězu, jenom tak. Ta hodnota samotná. Takže ta referenční rozmezí je prostě tak, aby jsme se v tom trošku vyznali, odsaď, podsaď a vždy záleží potom i na těch symptomech toho daného jedince. Je to hodně subjektivní. Proto člověk, i to terapeutický rozmezí je, indikuje se od něčeho po něco, tak, aby bylo dosaženo nějaké hladiny v krvi plus ještě symptomy. Jo, ta hladina není, že by ten lékař byl, můžete mít maximálně 25 na substituci 28 a víc mít nemůžete, pokud má pořád ten člověk symptomy, tak je to variabilní, je to na rozhodnutí toho lékaře. Taky zajímavý. Když jsme u těch extrémů nebo u té spodní a horní hranice, ta spodní hranice je teda asi jako jasná, že když už to jde jakoby níž, někde jsem ta referenční hodnota byla právě buď to 12 nebo 8. Teď se to posunulo na těch 8, no, nebo lehce nad 8. No, tak ty projevy, jaký jsou u toho člověka, když se tohle stane teda tomu dospívajícímu chlapovi třeba v těch 25 letech a když by to spadlo pod 8, a předtím měl normální hladinu a fungoval. Řekněme, měl třeba 15, nějaký standard 15 až 20, najednou mu to něčím spadne. Jak se to začne projevovat? Spíš takový, teďka mě právě zajímalo ty projevy. Tak má příznaky hypogonadismu, je unavený, nemá chuť na sex, špatně se mu spí, začne přibývat na máze, nebo respektive nemusí přibývat na máze jako absolutně, ale ubývá mu aktivní hmota a přibývá mu tuková tkáň, takže se postupně mění a může tam být depresivní symptomy, má problémy s erekcí. Metabolicky taky nefunguje, začíná mít inzulinovou rezistenci, mění se hladiny krevních lipidů. S tím běží, stane se z něj v podstatě takový šedesátník. Možná 70, že některý 70-tníci mají hladinu testosteronu přirozeně poměrně vysokou. Takže si dostáváme na tu druhou část toho spektra, ta druhá hladina, když je vyšší. Jaká je taková abnormalita, kam až se to může posunout, třeba někde v literatuře zaznamenaná? Teďka ne tou substitucí, že bys to doplňovali, ale přirozeně. Kde se můžou až pohybovat ty hladiny toho testosteronu? U takových opravdu extrému, tak ta hladina je zhruba dvojnásobná, než je ten horní limit. Takže to se pojme někde o 60 jednotka. Něco kolem 60 mmol na litr, no, to je opravdu extrém. Tam je nějaká porucha toho, té syntézy. A když teďka regulace syntézy. Malinko to stočíme k tomu sportu, bavili jsme se o tom dopingu, antidopingovka a podobně. Jak oni měří tu hodnotu testosteronu, pokud teda někdo může mít tuhle vrozenou abnormálně vysokou hladinu testosteronu? Tak musí potom na vyšetření k urologovi, sexologovi a opakovaně to naměřit, udělat rozbor, jestli to něco neovlivňuje, jestli neužívá nějakou látku, která by mohla mít tento efekt. A pokud se všechno vyloučí, tak pokud by sportoval, tak musí dostat terapeutickou výjimku, že pro ně je to přirozené. A takže ale pokud by jsme byli nebo řekněme, pokud by někdo měl sportovci, který by na světě tuhle výjimku měl. Jsou lidé, ale ty nesportují. Taky zajímavý. Aha.
No, tak to jenom jsem byl takový trošku malinko hnidopik, že jsem se chtěl někam posunout, ale tím se to zodpověděl. Dobrý, nic se nekoná. Nevím, jestli vy máte ponětí o tom, když se dělá odběr moči a krve na dopingu, tak jaký hodnoty se tam teda hlídají u toho testosteronu? Je to vyloženě ten z toho volného testosteronu, jak jste říkal? Ne, tam se nezjišťuje primárně při tom odběru, při tom antidopingu se nezjišťuje hladina, ale zjišťují se metabolity takzvaných jako zakázaných látek a případně se zjišťuje poměr mezi testosteronem a epitestosteronem, protože když si člověk píchne testosteron zvnějšku, tak si píchá jenom testosteron, když to ve varlatech vzniká takzvaný testosteron a epitestosteron, což ten epitestosteron není biologicky aktivní, ale vzniká tam, takže se ale vylučuje se močí stejně jako testosteron, že se hlídá ten poměr. Takže ten testosteron se měří z moči. Z moči, tak. A poměrem těch dvou látek. Poměrem testosteron, tak. A ten poměr, jestli jsem někde četl, tak je jedna ku jedný? Ve varlatech vzniká zhruba jedna k jedný, ale ten pozitivní dopingový nález je až jedna ku čtyřem. Když je to, když čtyřikrát přesáhne testosteron, ten epitestosteron, tak je to pozitivní dopingový nález na užití testosteronu. A jsou studie, že člověk může brát až 250 mg zemního testosteronu a pořád tímhle testem projde. Takže zase se vracíme k prvnímu dílu, co jako spolu natáčí. Obejít antidopingový pravidla je strašně jednoduchý. To jsme asi nepotřebovali slyšet a možná někdo, jo, nevím, každý si to rozeberte, jak myslíte sami. Ne, jako nelze k tomu nikomu pomáhat, ale pokud člověk ví, jak to funguje, ví, kde jsou limity těch detekčních metod a biologie, fyziologie, tak samozřejmě nebude zneužívat gramy týdně, ale aby i monitorovaný sportovec, za kterým můžou kdokoliv přijít a zazvonit, byl čistý a přitom užíval, jde to udělat. A je to poměrně jednoduchý. Pokud člověk jako opravdu do té problematiky vidí a ví, jak to zjišťujou, jaká je metodika, jak se lze třeba oddálit ten odběr jenom třeba o pár hodin, protože je možný, že by tam ještě třeba nějaký zbytkový, nebo se dá užívat jako jenom jednou denně látky, které opravdu jsou fyziologický a odbourávají se jako během dne. Třeba užívat volný testosteron. Může člověk i v monitoringu, že když ho aplikuje ráno a zazvoní mu tam 10 večer, tak poměr epitestosteronu bude mít pořádku. Někde jsem četl maskovací látky, takže tam řekněme jsme... Maskovací látky byly diuretika nebo látky, které potom narušují tu analýzu, potom s tím očel, ty jsou taky zakázaný, pak se na ty maskovací látky se taky se zjišťuje, jestli nejsou přítomné. Já teďka vůbec teda nechci nikoho navádět k tomu podvodu, ale... Pokud se bavíme to vůbec ne, nejde to o tom navádění, jde o to, že ten systém se tváří, že funguje, že je funkční, ale ve výsledku má tolik děr, že tam spousta lidí, kteří nefungují na úrovni, hele, něco si vemu a já jsem trenér, já jsem slyšel, že tohle je dobrý, jak si to vem, takový opravdu hloupý užívání, pokud je to sofistikovaný, tak a je tam někdo, kdo tomu rozumí, tak v podstatě tam velmi těžký dokázat. To asi, jako jsme se bavili a všude se všichni na tom shodnou, že antidopingovka je pozadu oproti dopingu vždycky tak. O pár kroků. Pardon. Ale teďka mě jenom napadlo, pokud že to pije poměrově, tak kdyby si ten dotyčný píchal testosteron a zároveň by si píchal, pokud je ta látka ten druhej. Epitestosteron je, ano. No, tak vlastně tím má vyřešeno, protože vyřešeno, bude držovat poměry a je to... Je to hrozný, mě to jenom napadlo teďka od stolu a jsem tady padlo velký odhalení, jak to dost často funguje, no. Tak možná bychom to měli vystřihnout. Ne, nechci to vystřihnout, mě to napadlo samotného, nikdy jsem se jako o to nezajímal. Ano, není problém vyrobit epitestosteron, ale pak se to dá zjistit tak, že veškerý ten syntetický testosteron, co si kdokoliv píchá, tak je z rostlin, je ze soji. Z těch rostlinných strojů, takže složení my máme, náš testosteron má jiný izotopový složení uhlíku, než má ten z rostlin. Takže na základě izotopové metody se pak dá zjistit, že ten člověk užil testosteron zvnějšku, protože vlastně má čistě rostlinný zastoupení. No, tak to jste zase předběhl moji otázku. Budu se muset potom držet teda ještě toho věku, jak jsme se bavili a podobně. Jsme ve sportu, jsme u dopingu. Teď jste řekl, že se syntetizuje nebo vyrábí se ze soji, to znamená, že i v rostlinách, jak jste zmínil v prvním dílu, ten testosteron... Jsou rostlinní steroly. Steroidní hormony jsou vlastní jak živočišní, tak rostlinní říši. No, velmi populární je třeba egdisteron, turkesteron, takový ta tajná zbraň bulharských spěračů, kotvičník taky obsahuje steroidní saponiny, steroidní saponiny. Ten je, tak kotvičník, ten je populární, bych řekl taky, potom o tom bych se taky chtěl zmínit, když se chtějí vrátit na nějakou svou hodnotu, ale z něho je teda
Tribulus jako v tabletách, on se teda i latinsky jmenuje... Tribulus terrestris. Tak. Tak když jsme u toho zrovna teďka, jaký je váš názor na tuhle tu bylinu, potažmo potom na výrobky nebo výtažky? Velmi drahý voňavý čuránky. To se bavíme o kapslích. To se bavíme o celém kotvičníku. Fakt jo. Jako funguje centrálním mechanismem, nevíme jak funguje, působí na mozek, že zvyšuje libido, ale s hormonálním profilem nedělá vůbec nic. Takže pokud člověk má vysazené anabolické látky a chce se obnovit a bere Tribulus terrestris, tak jediný, co dělá, tak je, že mírní příznaky toho hypogonadismu, nedostatku libida v mozku. Na mozek působí, ale na tělo ne. Takže to tělo pak jako musí tou obnovou procházet přirozeně. Malá poznámka, takové to PCT, kdy se užívají antiestrogeny, kombinace různých antiestrogenů. Člověk do sebe něco dává, týdny, měsíce, tělo zatěžuje a pak do sebe dá kombinaci látek, které to tělo zatěžuje ještě víc. Celý podcast, včetně bonusu a bonusového videa, můžete sledovat na Hero Hero. Ještě víc. Tak to je super čistící kůra. Výborná. Jako dejme tomu, že to možná trochu urychlí tu obnovu, ale vzhledem k tomu, že třeba jedna užívaná látka, nebo respektive ty SERMy, selektivní estrogenní receptoroví modulátoři, tak celá tahle skupina velmi výrazně zvyšuje steroid hormon vážící globulin, tak udělá to, že ten testosteron, který je celkově nízký, a ta volná frakce samozřejmě je taky nízká, tak tyhle látky zvýší tu vazebnou schopnost krve, tím pádem se ta volná frakce, která účinkuje, ještě víc sníží. Takže s libidem to nepomůže. Pak ten kotvičník má asi nějaký smysl, ale na zvýšení testosteronu u mužů je nám 40, už to není úplně tak, jak ve 20, že by se člověk otočil za každou sukní. No, protože už jsme jich viděli taky mraky. Tak, taky tam může být tenhle faktor. Tak tam ten kotvičník může trošku jako obnovit takový to mladický jako libido, ale obnovuje jenom libido, hormonální profil nějak nemění. Tak to je asi taky dobrá poznámka, protože jsem dost slyšel právě různý názory a byly proti sobě. Jedni to vyloženě hejtějí, že to je nesmysl, druhý naopak, že to je úplný zázrak z přírody na obnovu po kůře a podobně. Takže tak pokud po té kůře nemají chuť na sex a dej si kotvičník a ta chuť se jim zvedne, tak mají pocit, že to strašně funguje. Samozřejmě logicky si řeknou, funguje to kvůli tomu, že se mi zvedly hormony, testosteron, funguje to na obnovu, ale to je takzvaná bro science, jo, taková ta kámošská věda, která je založená jenom na té své zkušenosti. Na tom se nedá, jsme se o tom i bavili, když jsme tady se občerstvili, že na tom se stavět nedá. Ale na tom staví paradoxně mnoho lidí, ale i v běžné populaci, že moje tetička to dělala to musí být pravda, protože to dělala ona. Jo, přesně tak. No, necháme to na vás na posouzení, ale tak kotvičník je bylina, nech ti klidně pijete, za mě to je asi v pořádku, jako heřmánek. Není to jako toxický, jako neublíží to, ale s hormonama to nepomůže, s libidem ano. Tak to je v pořádku, já si myslím, že to je osvětlený. Takže jsme u toho chlapce, 25 let, vyloučili jsme veškeré ty věci. Kolísání, zůstaneme u toho testosteronu, říkal jste, že odběry musí se dělat několikrát, aby se změřila ta hodnota a tak podobně. Jak si mám představit, že můžou kolísat přes den, potažmo týdně nebo nějakým delším cyklu, proč a jak kolísá testosteron v chlapském těle? Je to daný tou pulzní sekrecí, tou zpětnovazebnou funkcí, kdy mozek zjišťuje hladinu testosteronu jako termostat, jako kotel, jestli topíte kotlem, jakýmkoliv. Jo, manželka, když naštípe dříví, tak já to taky řeknu, kam to má hodit do kotle. Takže zatopí, teď je tam vedro, řekni, otevřím okno, je tu moc vedro, že jo, teď netop, nech to vyhasnou, teď je tady zima, zase bych zatopit. Tak takhle v podstatě jako velitelsky funguje náš mozek, co se týče hormonu, a ta hladina během nekolísá ráno může být změřená, může být 20. A při tom nejnižším výkyvu během dne, tak může mít hodnotu třeba 6-7. Takhle se pohybá. Až takovýhle výkyv může být. Opravdu jsou velký. A co všechno na tu změnu jako v podstatě funguje, nebo proč se to tak děje? Je to jídlem, nebo je to denní dobou? Jsou to cirkadiální rytmy, tak je nastavené celé naše tělo. Taky se ráno zbudíme, máme nejvyšší hladinu kortizolu, aby nás to aktivovalo do toho dne, máme nejvyšší hladinu testosteronu, jsme aktivovaný potom během toho dne ten puls, protože ta hladina je poměrně vysoká, tak ty řídící centra zaznamenají, hele, je toho moc, tak přestanou vysílat ten signál k produkci, ta produkce dole poklesne, poklesnou hormony, hele, málo,
a než vydá ten signál, než to tam zase, že ten kotel je skoro vyhaslej, tak než se to na futuro, než se to rozfouká, jak to chviličku trvá, že pak to zase jde nahoru, pak to zase spadne dolů. Je to prostě klasická zpětnovazebná vazba hormonální. Takových vazeb máme v těle spoustu. U těch hormonů je to trošičku zpomalený, ale ničemu to nevadí. To, co pufruje ten úplný výpadek a nahození, to jsou ty hormony, na který je to navázaný v té krvi. Mm-hmm. Dobře, já mám takovou, jako like, mám představu, že teda může ten výkyv toho testosteronu dělat, řekněme, fyzická zátěž. Jo, může třeba ta masturbace taky zvedne o 35%. To bylo hned v závěsu, i když jsem to původně měl jako první, takže sex, masturbace a podobně, to všechno tu... Pocit výhry, třeba víme, že když muž vyhraje, Jakože byl první v sexu, jo? No, to je skoro vždycky. No, třeba, jako... je závod, jako který nám jde. Jo? Třeba to... dneska s košíkem, že předběhnu tu důchodkyni, musíte vajíčka první, tak mám pocit, tak se mi zvedne testosteron trošku. Aha, no, dobře. Jo, ten pocit vítězství. To znamená, ty dominantní muži možná nejsou úplně dominantní, ta dominance se potenciuje tím, že třeba má víc partnerek, tak toho nabíjí, takže ta hladina se mu zvyšuje. Když je v manažerském postavení, tak má taky vyšší hladinu testosteronu, než když ho sesadí a bude dělat ve stejné firmě na nějaký podřadný pozici. To má všechno význam. Ten mozek, jsme neurohumorálně, ta psychika je spojená s tím tělem. Na té psychosomatice něco je, není to takový to jako ezo, hele, teď mně se ta psychosomatika je reálná, má to reálný podklad, to, co se děje v psychice, tak nezůstane jenom psychice, odráží se v těle, to, co je v těle, zase potom jde do psychiky. Když mi někdo uřízne obě nohy, tak z toho samozřejmě mám nějaký depresi, že když budu ležet někde prostě bez nohou, to není oddělitelné. No, a úplně teda jako odbočím tentokrát, já mýmu dědovi uřízli nohu a svěděl ho palec na uříznutý noze. No. Fantomová bolest. No. Ten mozek má nějakou vytvořenou mapu a prostě pořád tam ta kůra pro ten palec je a najednou tam nějaký výboj je, tak svědí mě palec a nemůžu se potrbat. rychle se vrátíme k testosteronu. Takže stres... Samozřejmě, to jsem zaslechl, je velký zabiják toho testosteronu, což teďka je přesně to vítězství, nám ho naopak zvyšuje. Takže stres ten všeobecně asi není dobrý nebo oslabuje velice imunitu a zároveň se tam sveze s tím ten testosteron. Krásná knížka pro zebry nemají vředy. Protože zvířata v přírodě zažívají akutní stres. Ten stres je v podstatě boj nebo útěk. A ještě třetí varianta, taky to zmrznutí. Prostě dělám toho mrtvýho brouka. Když mě načapou u ledničky, tak dělám taky mrtvýho brouka. Takže není vidět, jo. Takže to jsou tři základní reakce, ale pokud odezní ten stresor, že tam najednou ten tygr prostě uteču mu, tak všechno se uklidní a jsem zase v klidu. Když to my lidi ten stres máme v hlavě, my máme ty svoje představy, máme to myšlení, kde se nám honí ty představy v různý vize, jak by to mohlo skončit a neskončit a co by mohlo být a co by nemělo. Takže my vlastně stresujeme sami sebe. My si vytváříme představy nějakého ohrožení, který je jenom imaginární, ale samozřejmě se potom promítá do toho těla. A snížení toho, když je chronický stres, akutní stres, testosteron se zvýší. Když je chronický stres, testosteron se sníží. Mm-hmm. Protože to tělo nemůže prostě, jako kdybychom chtěli sprintovat a sprintovat maraton, to nejde. To tělo musí zpomalit a najednou prostě všechno začne bolet, začne vypovídat, to tělo prostě toho člověka donutí prostě přestat sprintovat nebo umřet, tam jako jiná možnost není. A jaký mechanismus, teďka zase trošku obráceně, funguje, když se říká, no, jsi aktivní, nevím, procházky sportovec nebo výkonnější sportovec, ty máš testosteronu víc, proč to tak je díky tomu sportu nebo pohybu? Co se odehraje v tom lidském těle? No, my potřebujeme fungovat. Naše tělo je nastavené na pohyb, na aktivitu, my nejsme nastavení na to, jsme leželi u televize a jenom konzumovali. Ale to je tam 24 hodin jako na co koukat, takže tam je to v pohodě. Jo, ale tak otázka, jestli to jako člověk na to chce koukat, jestli ten život chce strávit tím, že prostě bude jako pasivně ležet na gauči a bude se do nich pít. Někteří lidi jsou schopní tam na tom gauči rozkvíct do 300 kg a v podstatě se přilepit vlastníma výměškama ke spodku. Že? No, takový případy jsou v Americe a možná už i v Evropě. Těžko říct. No. Takže ten stres, my potřebujeme, naše tělo potřebuje stresovat, ale potřebuje ten dobrý stres, což je ten pohyb. Dobře, a co se stane v tom těle, teda, ne, možná skoro bych se zeptal jako i chemicky, že teda, když si jdeme zatrénovat, a to je jedno, asi jestli jdeme do toho fitka, nebo jdeme na tu procházku, nebo si jdeme zaběhat, nebo jakoukoliv činnost, když děláme, tak jak to, že najednou teda ten test, jak to tam probíhá, co se stane v tom těle? Tak to je komplexní neurohumorální děj, tam jako to popisovat. Tak malinko to zkrátíme. Prostě je to fajn, když to budeme dělat, budeme si udržovat vyšší hladinu testosteronu nebo jeho produkci. Když se budeme hýbat, tak
samozřejmě to působí na ten mozek, je to pro nás příjemný, je to stres, ale ve výsledku máme potom sportu dobrý pocit, jsou tam takzvané endorfiny, ta neurochemie toho mozku je nastavená jinak a samozřejmě potom to ovlivní to, ten převodník toho, co máme v tom vědomí, samozřejmě máme obrovský nevědomí, my nejsme to, co vnímáme, jenom opravdu malá část toho, co se v té hlavě odehrává, ale ta spojnice toho těla a toho myšlení i toho nevědomí je ten hypotalamus, který to potom převádí do těch hormonů. Hmm. Takže díky tomu máme takovou tu správnou vyváženost hormonů. Tak, pak to samozřejmě všechno funguje, není to dysregulovaný, jakmile mám stres, mám jeden hormon dlouhodobě vysoký, ten hormon samozřejmě neurohumorálně ovlivňuje jiný hladiny a pak se to poskládá do nějaký nový rovnováhy, která ve výsledku potom je patologická a může se projevit právě tím nízkým testosteronem, mimo jiné, tam těch věcí potom se projevuje víc. Mm-hmm. Zmínil jste, že se někdo může hezky vypapat třeba u té televize na těch 300 kilo. Dost často se píše o tom, že vlastně když chlap teda z toho 25-letého chlapa, který dospěje, je to mladý muž, postupně trošku zestárne, pak najednou přibere, má možná ten stres, ale řeší se hodně nadváha a testosteron, ta nadváha myšlená jako opravdu tukem nebo respektive jako obezitou. Co tam zase proběhne, že najednou ten testosteron se snížil? Ta obezita, jaký na to má vliv? No, má negativní vliv, protože testosteron se my potřebujeme jako muži estrogen. Ten estrogen potřebujeme už intrauterině, kdy máme hladinu testosteronu. Ten testosteron pronikne do mozku, tam se změní na estrogen a to nás přeprogramuje na muže. To je paradox, co? Estrogeny náš mozek přeprogramují na mužský. Já ani nevím, co mám v hlavě a to mi furt říkali, že tam toho moc nemám. No, to je mazec. Takže my ty estrogeny potřebujeme jako dospělí muži bez estrogenu není libido. Jo, pokud by se... Já už se v tom začínám ztrácet, tak co mám mít testosteron nebo... Musí být správná hladina testosteronu ve správném poměru k estrogenu. Můžu mít 20 a 1, je to 20:1, super. Můžu mít 30:1, super. Budu mít 100:1, už bude problém. Mm-hmm. A obráceně můžu mít 5 a 10 a je to 2:1 a už je taky problém. A u těch silných mužů, tam, že ty estrogeny vznikají, u nás primárně se testosteron teprve předělá na estrogen a tato proměna probíhá především v tukové tkání, kde je poměrně četná aktivita enzymu a aromatázy, takže pokud je člověk obézní, tak má víc estrogenu a ještě paradoxně náš mozek víc vnímá hladinu estrogenu než hladinu testosteronu, co se týče zpětné vazby. Aha. Jo, může mít vysokou hladinu testosteronu a nízkou estrogenu a mozek bude pořád říkat OK, je ho tak akorát, ale reálně už ho mám třeba hodně toho testosteronu. Pokud budu mít nízkou hladinu testosteronu a vysokou hladinu estrogenu relativně k němu, tak mu řekne, hele, mám moc testosteronu, protože on nekouká na ten testosteron, on kouká až na ten kolik se vyrobí estrogenu. Takže tak nepřímo jakoby to sleduje. A u toho obézního, kdy najednou je velké množství tukové tkáně, je velké množství aromatázy, takže ten testosteron, co má v krvi, co se mu tvoří ve vadlatech, se ve zvýšený míře přemění na estrogeny a mozek řekne, hele, já toho testosteronu mám moc, tak sníží produkci. Takže to je taky takový docela blbě začarovaný kruh. Takže to začarovaný kruh jako k tomu neustálému snižování, proto ty obézní chlapci nebo muži mají prostě jako v podstatě prsa a cecíky a všim to jde takhle pěkně na záda. No. Paráda, tak to bym... Nízký libido, že má problémy s erekcí. No, takže malinko odstrašující. Dobře, dostali jsme se vlastně do tohohle bodu, takže máme nějaký v úvozovkách obecný prototyp, se budeme bavit. Muž, řeknu teda 50 let, měl nějaký stresový zaměstnání, teďka trpí obezitou, má trošku problém třeba s cukrovkou, problém má s erekcí a s libidem, ale je mu 50. A pak máme vedle 50-tníka, který je vitální, všechno v pohodě, erekce, sportovec, tohle. Bylo to daný geneticky, anebo si to za to mohl sám? A jak z toho ven? Jestli z toho vůbec je možnost? V naší společnosti z velké části za to může ten člověk tím, jaký žil život. Uh-huh. Je návratu v 50 ještě? Určitě, bez problému. Než šáhneme pro nějakou medikaci, bavili jsme se o tom, že se to dá změnit. Musí změnit svůj životní styl, který ho dovede do toho stavu, ze kterým není spokojený. Takže teďka by to byl třeba návod, který bych bral, aby ty postižený muži tímhle s tím... Určitě snížit tělesnou hmotnost.
snížit množství tělesného tuku. Pokud nikdy necvičil, tak ty svaly mají poměrně jako velkou kapacitu k růstu, protože ten genetický limit určitě není naplněný ani z 50%. Tím pádem začít se hýbat, začít sportovat, ideálně kombinovat aerobní aktivitu, tak silovou, silový sport, zvedat činky je velmi důležitý pro starý lidi, nejenom aerobně se hýbat. A upravit jídelníček tak, abych zhubnul, vyměnit průmyslově zpracované potraviny za co nejpřirozenější, co nejméně průmyslově zpracované potraviny. A jakmile se dostane na správnou hmotnost, tak z toho hypogonadismu a nadbytku estrogenu se může stát, že bude mít testosteronu na jednu jak ve 20 a bude se jí tak cítit. Teď jste řekl, ale může se stát. Takže zhruba se bavíme teda o nějaký chlapském přechodu. Když jsme to ten chlapský datovali. Přechod není tak vyhraně jako u žen, kdy to prostě vyhasíná relativně v krátkém období, u toho muže je to pozvolný, říká se tomu andropauza nebo takzvaný padam syndrom, syndrom částečný deficience androgenu, který jako postupně progreduje, ale ukazuje nám to, že ty štíhlí a vitální muži si udrží poměrně zdravou hladinu testosteronu do vysokého věku, samozřejmě až jsou výjimky, není to, neplatí to absolutně, že ta daná skupina to má takhle. Ale většinou ty, co žijou ve stresu, nedbají na životní styl, kouří, pijou, stravují se po hospodách, všechno průmyslově zpracované potraviny, co rychle rozbalím s ním někde na cestě, ani o tom nepřemýšlím, tak ty potom mají toho testosteronu málo, ale v komplexu toho celého metabolického syndromu a té obezity nebo nadváhy. Mm-hmm. Takže něco se nám povedlo malinko, zhubnul jsem v těch 50 letech, začal jsem se trošku hejbat, zlepšil jsem stravu a podobně, nebo ještě takhle, ještě jsem stále v tomhle tom, ještě mám stále tu nadváhu, malinko se vrátím. Co má ten člověk začít dělat, on ani neví o tom testosteronu, měl by jít za tím doktorem a říct mu teda, že by si chtěl nechat změřit ten testosteron, je to ten moment, kdyby to měl udělat ten muž, nebo už to měl udělat dřív? Já myslím, že klidně se může nechat změřit i ve 20 letech, pokud ho to zajímá, pokud má o tom nějaké ponětí, to není nic proti ničemu, případně si to může zaplatit, ten hormonální rozbor to vyjde, dejme tomu do pár stovek, když si to nechá jako samoplátce odebrat, pak má hodnoty, otázka, jak s ním potom naloží. Co se týče toho mužského zdraví, tak určitě kolem toho 40. roku bych o tom začal přemýšlet a nejdýl v těch 50 si to zjistil, jak na tom jsem, ale pokud je mi 50, jsem štíhlý, mám stejně svalu jako ve 20, tak bych asi problém úplně nehledal. Pokud jsem ten obézní muž ve středních letech, který najednou si řekne, že by takhle nechtěl vypadat, většinou ten věk se pojí i s tím, že člověk si říká, nebo ten respektive ten muž si říká, že by ještě mohl začít ještě znova, ještě má jako nějakou mladou ještě, že no, by to šlo a jednou. A si všimne, jako, že to úplně není ono, tak pak začne o tom zdraví trošku jako přemýšlet, řešit a pak třeba najde na sobě ty symptomy toho nedostatku testosteronu, ale ten testosteron může být nedostatečný druhotně. Pokud změní to svoje chování, změní složení svého těla, tak ten hypogonadismus odezní. Pokud to dělá všechno správně a neodezní to, ale zase v naší společnosti jsou tady lidi, kteří jsou diabetici, všichni víme, že když změní životní styl, zhubnou, diabetes zmizí. Půjdou takzvaně do remise, budou normoglykemický. U nás ty diabeticky fungují tak, že když jdou na glykemii jednou za 14 dní, za měsíc, nevím přesně jak se chodí, tak 2-3 dny se omezují, aby ten cukr byl dobrý, aby paní doktorka nebo pan doktor byl spokojený a hned potom jdou do cukrárny se nafutrovat. Jo, takže nějaká dieta, nějaký pohybový smysl, jako pohyb tam není. Takže jsme v době, kdy všichni všechno chceme hned a instantně, takže takový 50-tník řekne, hele, já jsem manažer, už mám, vychoval jsem děti, manželka mě nebaví a chtěl bych ze sebou něco dělat, sám sobě se nelíbím, no tak si to zaplatím, že jo, mám prostě ten jako v té injekci a samozřejmě, když tu injekci do sebe dá a má ten hypogonadismus, jestli to je následek toho, jak žil, anebo je to primární, to výsledku v ten moment je jedno, dá tam ten testosteron, najednou má mladickou hladinu hormonů, najednou se cítí zase svěže, najednou se mu chce hýbat, najde si mladou partnerku, podobě rážet na kolo, bruslit, cvičit, protože ten samozřejmě testosteron působí na ten mozek, ho motivuje, partnerka ho taky motivuje, taky ho vlastně namuzuje a najednou je schopen té změny, bez toho testosteronu by třeba ty změny jako nebyl schopen. Jako některý diabetici jsou schopní držet glykémii v normě za cenu, že berou léky a stejně hřeší. To je velká otázka, kde to indikovat, kde to neindikovat. To, na to odpověď nemám.
První je určitě se snažit to změnit a ta možnost to změnit tady je. Jako máme možnost, když půjdu sportovat, když půjdu cvičit, tak dokážu to své tělo změnit za 5 let opravdu nevídaně. No jo, teď jste to řekl, 5 let. 5 let, nemáme něco rychlejšího. Na 5 dní, jako, že v pondělí bych si to rozmyslel a v pátek, že by to bylo jako šup. Je to těžký vysvětlit 17-letým klukovi, hele, když budeš cvičit, jako makat, tak 25 budeš mít pěknou postavu. No to je nekonečno. On chce na příští diskotéku. No přesně, no. To jsou takový rady. To si někam strčte tohle s tom, protože nějaký rychlovky. A ten 50-tník, ale se v tom neliší, ten taky chce mít jako už za měsíc, aby s tou kočkou, když pojede tamhle na Bahamy, se tam s ní vystavovat, aby ji nedělal úplně ostudu, že? Dobrý, no, tak to jsou takový rady, jako dobrý. Dobře. Tak zpátky k tomu testosteronu.